Pane Bože, děkuji ti, že jsem mohla ráno vstát, otevřít své oči. Děkuji ti, že jsem svými nohami mohla a můžu chodit po této zemi, kterou ty jsi vytvořil, Pane. Děkuji ti za ochranu, kterou dáváš nejen mě, ale i těm, které miluji. Děkuji ti, Pane, že jsi mi rozkryl tolik věcí. Děkuji ti, Pane, že ke mně promlouvá Duch Svatý, že ke mně promlouvá slovo, které je ve svatém písmu. Ochranu, kterou poskytuješ, je tak dokonalá. Chráníš mě i moji rodinu. Chvála tobě, Pane. Chvála tobě. Dneska jsem chtěla s vámi mluvit o tom, jak je důležité se modlit. Jak je důležité děkovat Pánu. Všichni po něm něco chceme. A jenom jedno slovo děkuji. Děkuji ti, Pane, za všechno, co jsi pro mě vytvořil, učinil. A učinil jsi to pro každého z nás. Ale věřte mi, vy všichni, co ho máte v srdci, máme tak neuvěřitelnou ochranu. Žijeme v časech, které jsou zlý. Ale žijeme taky v časech, kde existují lidi, kteří vám nepřejí a tváří se jako přátelé či rodina. Proto je důležité se modlit a mít Pána v srdci. Večer, když uleháte, poděkujte Pánovi za ten den, který vám dal. Nadále ho proste o ochranu. Modleme se jeden za druhého, bratři a sestry v Kristu. Modleme se za naše rodiny, kteří ještě nejsou probuzení, aby se jim Pán dal spoznat. Protože jedině tak budou rozumět slovům, která jsou podávána a rozdávána po celém světě. Týká se to svědectví, která jsou zvěstovaná po celém světě. Svědectví od našeho nejvyššího. Svědectví od Boha. A jak jinak se zvěstuje víra, než skrze naše ústa. Svědectví, která jsou podávána na celém světě. Není to jenom, že někdo vypráví sen. Jsou to zprávy. A potvrzení toho, že Bůh existuje. Přemýšlel jsi někdy o tom, že jak je možné, že někdo například v Čechách říká svědectví a tisíce kilometrů dál je člověk, který se mu zdálo to samé. A pak se objevují další a další videa, která jsou naprosto shodná s vaším svědectvím, s vaším snem. A nebo když promlouvá Duch Svatý, kdy máte říkat slova, který vám on řekl, v tu chvíli vás vede a řekne, teď budeš mluvit. A vy prostě mluvíte.
Vede vás Duch Svatý. Jedná se o shodná slova s lidmi, kteří jsou ve světě, daleko od vás. Neslyšeli vaše slova skrze Ducha Svatého? Neslyšeli. A oni říkají to samé, co vy. Bůh existuje. Bůh existuje. Ochraňuje nás. Jeho náruč je tak obrovská, že dokáže obejmout 8 miliard lidí. A říkáte si, proč? Proč? Přemýšleli jste někdy o tom, proč zrovna v těchto časech se Pán dává poznat? No, protože žijeme v časech zlých. Vy to necítíte, ty zlé časy? Že vlády a mocnosti jdou proti lidem? Bůh vytvořil zem, stvořil člověka, aby na té zemi žil. Nikdo nemá právo brát život člověku. Jak už jsem řekla, jeho náruč je tak obrovská, že dokáže obejmout 8 miliard lidí, kteří žijí na této planetě. Ale přesto těch 8 miliard lidí musíme rozdělit do několik skupin. Věřící a nevěřící. Věřící, kteří věří opravdu srdcem. Boží děti. A pak věřící, kteří říkají, že věří v Boha, ale říkají to ústy, ale v srdci ho nemají. A jak poznám, že ho nemáte v srdci? Nemůžeš ústami chválit Boha a těmi samými ústy proklínat i zesměšňovat bližního svého, který pro Boha pláče. Další skupina lidí jsou nevěřící, ale přitom víru mají. Oni nevěří v Boha, ale věří, že je něco mezi nebem a zemí. Nevěří v Boha, ale věří například na horoskopy. Nevěří v Boha, ale přesto jdou ke kartářce, aby se dozvěděli, jaká bude jejich budoucnost. Ale v Boha nevěří. Nespěte spánkem medvědím. Probuďte se. Mějte oči otevřené. Pán říká, kdo má uši, slyš. Není to jenom o to, že máte uši, ale vy musíte umět naslouchat. A dívejte se kolem sebe, co se děje. Vlády jdou proti lidem, člověk jde proti člověku. Křesťan proti křesťanovi. Boží děti, který mají Pána v srdci, když slyší někoho mluvit o Bohu, poznáme to. Poznáme to v našem srdci. Proto ho máme mít v srdci, aby jsme dokázali rozeznávat dobré a špatné učení. Proto máme Pána v srdci, protože nás upozorňuje. Proto máme Pána v srdci, protože máme moc a sílu se modlit za ostatní a modlitby jsou vyslyšeny. Děkuji Pánu, co pro mě všechno udělal. Jestliže máme zkoušky, věřte tomu, že níž padnout nemůžete. Představte si sebe, že jdete po ulici a najednou zakopnete a spadnete na zem. Budete tam ležet rok, 2, 5? Ne. Vy se postavíte a jdete znovu dál. Ti, co mají Pána v srdci,
řekla bych, že i když máme kolem sebe lidi, kteří nás milují a my milujeme je, máme chvilky, kdy se cítíme strašně sami. To jsou ty situace, kdy nás Pán zdokonaluje, tříbí, vyběluje, posvěcuje, dává nám sílu, dává nám sílu. Vy si myslíte, že tu sílu nemáte, ale to není pravda. Máme Pána v srdci a to je naše síla. Chvála našemu Pánu. Bůh, Stvořitel, Otec náš, jenž je na nebesích, vidí, slyší. Jestli si říkáš, já se modlím, ale neslyším odpovědi, nepolevuj v modlitbách, nepolevuj. Ty svoje odpovědi dostaneš. Jestli se modlíš a říkáš si, Pán mě neslyší, už nemohu. Neříkej tato slova. Ty můžeš. Můžeš. Ale uvědom si, člověče, že když tvoje modlitby nejsou vyslyšeny dnes, ani zítra, ani za týden, je to podle Boží vůle. Mezitím tvoje modlitby jsou horlivější, protože čekáš odpovědi. Mezitím se tříbíš a vyběluješ. Mezitím, co čekáš na odpověď. Dojdeš k poznání a k uvědomění. Je to proces. Své odpovědi dostaneš. Taky se klidně může stát, že se k něčemu modlíš a sestra nebo bratr v Kristu ti dá odpověď. A je to odpověď, o který víš jenom ty, že jsi se vlastně modlil a bratr nebo sestra v Kristu ti dali odpověď. Takovou má sílu modlitba. Takovou sílu má Bůh. Takovou sílu má jméno Ježíš Kristus. Chodíme s Pánem. Máme Boha v srdci, protože Bůh je s námi. Nepolevujte od svých modliteb. Jak už jsem řekla, existují lidi, kteří vám nemusí přát. Jenže oni nevědí, že budou odhaleni. Nepolevujte od svých modliteb. Chráníte se. Tím se chráníte. Tím se opravdu chráníte. Žijeme ve světě, který je zlý. A věřte tomu nebo ne, existují lidi,
kteří používají černou magii, aby vás zničili. Buďte na modlitbách. Řekněte, že zlo nemá absolutně žádný právo na vaši osobu, na vaše děti, na vaši rodinu. Řekněte to, že ve svém příbytku chcete dobro, protože ve vašem příbytku je s vámi Pán Ježíš Kristus. Řekněte to, že lámete veškerá zla, prokletí proti vaší osobě či rodině. Zavřete dveře zlu. Jenom jedny dveře existují. Pane Ježíš Kristus. Já jsem dveře. A kdo přejde skrze mne? Tlučte a bude vám otevřeno. Modlete se. Žijeme v těžkých časech. Kdybyste svým přátelům a rodině řekli, vyprávěli jim o počasí, vyprávěli jim jakýkoliv jiný příběh, tak vás budou poslouchat. Nebo naslouchat vám budou. Ale jakmile posíláte zprávy a řeknete, že to je od Ducha Svatého, už jenom samotný pohled v jejich očích naznačuje, za co vás mají. Buďte silní. Neodpadávejte, moji milovaní věrní, od mé stálosti. To říká Bůh. Moji milovaní věrní, neodpadávejte od mé stálosti. Modleme se. Buďme na modlitbách. A ráno, když vstaneme, modleme se. Děkujme. Když jdeme ven po ulici, děkujme. Když vycházíme ven z baráku, děkujme a prosme Pána o ochranu. Když usedáme ke stolu, k obědu, k jídlu, k večeři, děkujme Pánu. A když večer uleháme, děkujme Pánu. Děkujme. Prosme ho o odpuštění.